Pokud právě teď zvažujete studium na střední škole valdovského typu, tak v Ostravě v Porubě taková je. Střední odborná škola Valdovská na ulici Ludovíta Štúra je jediná na celé Moravě. Pojďme se tam podívat. Dobrý den, vítejte. Pojďte dál. Co je to tedy Valdorfská škola? Valdorfská škola se snaží o celkový rozvoj osobnosti žáka. To znamená nejenom předat vědomosti, ale také rozvinout jeho pocitovou stránku a vlastně jeho vůli něco dělat, něco konat. Zkusme. Tím nejzřetelnějším znakem je takzvané epochové vyučování. Což jsou vlastně dlouhodobé hodiny jednoho předmětu, které se odvíjí v délce 2 až 3 týdnů a vlastně první 2 hodiny máme každý den jeden předmět a další 2 další. Na konci 2. ročníku si každý student zvolí svoji specializaci, ať už humanitní nebo technickou, a tomu potom umožňuje získat praxi v tom daném oboru. Tady vidíme to, co dělají studenti v technické specializaci, když studují architekturu. Chtěl bych jít studovat do Prahy na ČVUT. Vybral jsem si toto zaměření, protože mě technika už od jakživa zajímala. Já bych chtěl jít na Ostravskou univerzitu na fakultu sociálních studií a obor sociální práce. Mojím cílem by bylo dostat se na Masarykovu univerzitu v Brně a studovat obor práva. Já bych chtěla na HAMU na jazzovou interpretaci. Ty jo, a na to všechno vás tato škola připraví? Jo. Já si ještě myslím, že hlavní rozdíl je mezi tím přístupem, který dostaneš na gymplu a který dostaneš na valdorfské škole, protože tady se na tebe koukají jako na osobnost, vždycky se snaží najít nějakou společnou cestu.